Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Tu kabel? Tu kabel? Ahoj lidi, já vás zdravím u posledního videa ze Street Legal 1 a už je to video, který sice přidám do playlistu toho gameplaye, neboli spíše let's play, ale bude to video jenom z toho, co jsem vytvořil z té garáže, kterou jsem vám sliboval, že vám ukážu. Takže ano, chceme pokračovat a máme tady safe s názvem všechny auta. Dávám tam safe jak asi na první řádek, tak na nějaký asi ten čtvrtej a ještě asi na poslední, ale potom si ho můžete přejmenovat a hodit si ho kam chcete, kdyby náhodou vám to překáželo v nějakých těch vašich už hotových savech. To je jedno, načteme si ten save a co v něm uvidíme? Projdeme si některé ty auta, které jsme třeba nekoupili a tak dále. Pomocí svojí nějaký takový kreace, že jsem jako různě hackoval soubory a takhle, tak jsem si tady načítoval docela dost peněz. Nepište mě zase Crafty Plus, jak jsi načítoval peníze, prostě asi já nevím, jako kdo tomu rozumí, tak prostě na to přijde a kdo tomu nerozumí, tak by to stejně nedal, takže je to celkem jedno. Prostě pohrabete se v souborech ve hře, měníte tam třeba ceny dílů a ještě si tam různě můžete kopírovat auta, ale není to tak jednoduchý jako ve Street Legal 2, jako 221 a 230, protože v té jedničce tam kopírujete i díly z těch aut, je to takový složitější, ale jako dá se to udělat. Tak, to je jedno. Jdeme na parkoviště. Teďka nejdřív si projdeme všechny ty auta, které tady mám. Ono se to trochu kouše, protože těch aut je tady fakt asi, já nevím, 50 možná, možná víc, já nevím. Takže vidíte, jak se to načítá, všechno tady trošku mizí textury a tak dále. Slyšíte tady hudbu, tu jsem tady zapnul. Prostě jsem ji zapnul, no. Hudba se mě tady docela dost líbí. Ve Street Legal 1 docela se povedla, je docela dobrá. A my se teda koukneme na ty auta. Každý auto by tady mělo být dvakrát. Nejdřív jsem ho dělal jednou, nakonec jsem si řekl, že každý by dělal dvakrát. Tohle auto znáte z toho Let's Play, to jsem přímo skopíroval a vložil sem. Takže je to Axis a má, je snad dokonce stejně nabouraný, jako jak jsme s ním jezdili v Let's Play. Je prostě skopírovaný, takže je to auto přímo z toho Let's Play, se kterým jsme jezdili. Pak je tady druhý Axis, ten má karbonovou kapotu a prostě tak nějak. Pak je tady Mahabo Ninja, něco jako Honda Civic, tak je to prostě tady to auto. A snažil jsem se vždycky, aby ty auta měly jakoby dva druhy tuningu. Tady vidíte třeba, že přední nárazík je stejný, ale jinak jsem se snažil, aby ty auta vypadaly jinak. Tady má třeba jinou kapotu zase. No, tady to auto teda má jiný spoilery, vidíte, že ten bodykit je jiný. Samozřejmě v dnešní době už se bodykity nedělají, já vím, ale nevadí. V té době prostě to tím všichni žili prostě. Mitsubishi Eclipse z rychlá zběsile, to prostě to každý chtěl. Dneska byste se za to možná i trochu styděli. Ninja, takže to bylo tohle. Dál tady máme Remo, což je asi nějaká Audina nebo něco na ten způsob. A tuhle druhou tu jsem udělal do nějakého takového stylu, který by se vám líbil asi dneska. Myslím, že to vypadá docela pěkně. A ten první styl, to je úplně poprvé, když jsem hrál tu hru, tak jsem si to auto uložil a vypadalo přesně takhle. Takhle jsem s ním jezdil závody. No a když už bylo hodně nabouraný, tak jsem si teda řekl, že ho takhle zastříkám barvu a takhle vypadalo prostě jak z vrakáče a každý kolo jsem udělal jiný. Tak se mi to takhle líbilo. Tohle to si myslím, že se zapovedlo. Pak je tady Coyote, to je auto, myslel jsem si nejdřív, že ve hře je jenom jedno auto, který má náhod na všechny čtyři kola, ale nakonec i ten Coyote má náhod na všechny čtyři kola, což je celkem zajímavý. Ale nemá na tom motor. Prostě má hrozně slabý motor a on ty čtyři kola tak nějak moc neutáhne. Třeba na rozjezdech to hodně ztrácí to auto, což je velká škoda. Takže tohle auto to jsem udělal, vypadá to trochu jako taxík, ale není to vyloženě taxík, je to takový prostě tuning. Pak je tady další streetový auto. Pak je tady Z, což je Toyota MR2. Tu jsem udělal do takového smiley stylu. Ten lak byl celkem levný, protože jsem jenom koupil asi 5 archů samolepek těch smajlíků a navdl jsem to na to auto, to je dobrý. Pak je tady něco jako závodní, prostě má to takovýhle pruh a číslo 01. Teď se vrátíme zpátky, protože já ty auta mám seřazený takhle, takže zase nahoru. A tohleto to už jsou auta zase z další třídy, takže je to auto Tech. Není to žádný tagdísek, který natáčí 12-letý holčičky na YouTube, ale je to prostě auto Tech. A tohle tunil můj kámoš teda na intru. Jsem mu prostě půjčil noťas a on to vytunil, tak se mu to docela povedlo. Tohle jsem naopak zase tunil já a vypadá to strašně to, já vím, ale já jsem zase nechtěl, aby všechny ty auta byly takovýho toho
fucking gangsta stylu, prostě Fast and Furious, rychle a zběsile, vole, hardcore racing, tohle. Takže jsem to udělal do takového stylu low and slow, ale ono to tady není vidět, protože v těch garážích ty auta jsou stejně všechny vysoko. A až když se vezmete z garáže, tak ono se potom pustí na zem. To byste museli vidět. A pak je tady teda Kuruma, neboli osmiválcový Camaro, tohle možná šestiválec, tohle možná osmiválec, teď nevím. A teď si myslím, jistý, myslím, že s jedním z těchto jsme jezdili v tom Let's Play, a nebo možná ne, možná, že v té době jsme to auto ještě neměli hotový. Takže možná ne, no to nevadí. Pak je tady Kodrek, lol, tomuhle autu chybí kolo, jak je to možný? Jako, oni mu chybí dvě kola vzadu. Tak je to možný, sakra? No, mám nějaký fail asi. No, nevadí, to když tak pak dodělám. Takže, ano. To je teda Kodrek. Tohle má šestiválec, úplně strašně moc. On má vepředu široký pneumatiky, to vidíte. Protože on má asi, já nevím, snad 350 koní a ono to prostě i na čtyřku pořád hrabe dopředu. Takže asi tak. Tohleto, to jsem udělal zase do nějakého jiného stylu. A docela se mi líbilo, jak jsem udělal jako to auto dvoubarevný. A rozdělil jsem to tím pruhem, myslím, že to je celkem pěkný. Jen tak by the way, tady do tohohle videa mám bombony Bunte Eire, co to je, Eirelei. Je to nějaký německý, jo, mám to dovežený z Německa, takže fakt vám nepovím, jestli to je z Lidlu nebo z Penny Marketu nebo odkud. Dál tady máme Sunset, což jsou teda už čtyřkolky. Tohle je čtyřválec a tohle to je úplně topový šestiválec se dvouma turbama, který teda jede jako prase. Myslím si, že z hlediska ovladatelnosti asi nejlepší auto ve hře. A tohle ten jsem udělal zase do nějakého takového jiného stylu. Tahle má hrozně široký pneumatiky, ale dělá to dobrou ovladatelnost, takže to prostě je nutnost. A pak je tady ST9, což je nějaký asi Mazda RX-7 skřížená ještě s něčím. Jedno jsem dělal do takového úplně fucking drift nějakého stylu, protože vidíte tam prostě to mega křídlo, který je asi třikrát větší než auto, takže asi tak. Fajné. A myslím, že má vzadu ústí pneumatiky, takže to celkem dobře hrabe. Pak je tady tohle, to je takový striktový a je zase jako má karbonovou kapotu a má dva pruhy, takže takový de facto normální jakoby. No, ty bombony jsou s hroznovým cukrem, což je úplně boží věc, já vždycky to žeru. Ale nekupuju se tak často, protože oni jsou celkem drahý. Jako myslím ten hroznový cukr, co se prodává v lékárnách, takový, ten je luxusní. Tady máme Stallion, tohle to jsem udělal jako dragový auto. Vidíte tam kompresor, tyhle věci, vepředu celkem úzký pneumatiky, vlastně nejmenší, co tam šli dát. Vzadu naopak nejširší. Pak je tady streetový Stallion, je tam Crafty 2014, vidíte, že jsem to dělal ještě 2014, takže vlastně už to je jakoby o rok ten safe, no není rok starý, ale prostě už je to z minulého roku takhle. Dál tady je Badge, myslím, že s tímhletím jsme jezdili v našem Let's Play, to jsem skoro jistý, ale no ne úplně, nevím přesně, možná jsme měli jinýho, ne, no to je jedno. Prostě tady je Badge a vidíte, že zase jsem s ním jezdil ty závody, takže je tady, vidíte, jak je nabourané a tak. No a tahle ten je zase nějaký prostě jako nějaký jiný styl, prostě tam je dobrá tam mřížka vepředu celkem. Dál tady máme Jotu, což je něco jako Toyota Supra. Jedna tady je Targa a druhá v takovým rad stylu prostě rezatá a vepředu plastový nalakovaný nárazník. Tady už máme ty desetiválcový auta. Takže Whisper, toho znáte. Druhý Whisper, s takovým zajímavým pruhem. Pak je tu Naxxas, druhý Naxxas, který má vepředu takovou jakoby mřížku. A oba dva teda desetiválce. Jeden má takový normální křídlo a druhý ho má zároveň jako tady k tomu kapotou. No a pak už jediný auto, co tu zbývá, tak je Furano, který jsem takhle oddělil. A to je auto, který znáte ze Street Legal 2, jakože z 2.3.0, ve 2.2.1 nebylo, ale nevadí. No a jedno je přímo jako Gabriolet, nebo spíš jako, jak se tomu říká, tyhle otevřený karoserii, která nejde zavřít. Roadster, jo, takže Roadster a Furano, který má teda dokonce i střechu, takže je o kousek těžší.
To je jedno. No a potom jsem tady udělal takový speciální auta, který by se nám snad mohli líbit taky. Takže tady mám dvě policejní, které jsou úplně stejný. A mají dokonce jakoby i majáky, když se koukáte na střechu, jo. Je to takový docela pěkný. Dostal jsem jakoby ten nápad, když jsem tady viděl ty policejní samolepky. A vlastně my jsme si dělali to auto policejní taky, že jo. No, takže, jako v tom let's play. Takže tady vidíme policejní auta. Pak jsou tady tyhle ty Coyote policejní. A ostatní auta ty už nemělo cenu dělat policejní, protože ty už vypadají moc sportovně. Tyhle ty auta ty jsou takový jako, že by opravdu mohly být policejní. Hlavně teda tohle čtyřdveřový. A potom jsem tady udělal to stejný jako taxíky, takže Valocity taxi a tady vidíte ještě taxíka. Dva, jakoby, tyhle ty auta jsou oboje stejný a tady ten má, myslím, jiný bodykit. Tam ten má Prahy jiný a kola mají jiný. Jo, a tohle má křídilko. Tak a jedno má, myslím, silný motor a druhý slabý. Potom jsem tady vzal jedno auto, skopíroval jsem ho asi 20krát a boural jsem s ním tak dlouho a až prostě ty díly byly hodně rozsekaný a já jsem z něj potom postavil jedno auto. Takže všechny ty díly mají prostě strašně málo procenta, když s ním jednou nabouráte, tak to tak nějak všechno upadá. A některé ty díly tady, jak vidíte, ještě jsem nechal a oni nějak nemají barvu, koukám. Velký špatný. Škoda. Možná se to dá nalakovat, nevím. Ale ono, jak je tady hodně aut, tak už to potom začne dělat tyhle blbosti, jakože u některého auta zmizí kola, u některého zase textury a takhle. Takže, tady vidíte, to je možná z jednoho auta tohle. Tyhle ty dveře, ty jsou nejepištější, oni mají 0%, když se tady kouknete tak vpravo dole, tak oni mají fakt 0%. Nárazník 32%, 31%, kastle 17%, dveře 12%, kapota 50%, ale byla nejvíce zničená, takže to jsem tam dal. Nárazník a možná se teď budete divit, ale v tom autě jsou opravdu obě dvě světla, jo. Koukejte, tady je jedno, tady je druhý, jedno má 58%, druhý 8%. Tak, samozřejmě auto je barevný a to jsem udělal, myslím, až dodatečně. Ne, kecám, já jsem udělal barevný auta, poslal jsem je různě do zdí a proto tam jsou vidět i ty jakoby otlačený, třeba od toho stromu nebo takhle, prostě je to tam vidět. Samozřejmě opět tam jsou obě dvě světla, jedno 9% a to druhý 14%. No a já bych se zrovna třeba s tímhle autem měl projet. Máme si testovací dráhu a zkusím ho tam rozkašit a vidíte, uvidíte, jak se, jak z něj vlastně hnedka všechno odpadne. Jdem. Dobře, tak najedem. To je nějaká zrada. Já jenom tak, já jsem totiž zapomněl, jak to ovládá, já už jsem to dlouho nehrál, takže se omlouvám. Vlastně od té doby, co jsme dodělali jako let's play, tak já už jsem to nehrál. Takže opravdu velký šrot to auto, ale celkem jede, když se rozjede, vidíte. Nevím, co všechno z něj už upadlo, ale když to pošlu tady takhle čelně, tak si myslím, že tam tohle moc nezůstane. No, kapota zůstala, ale jinak světla, nárazní, jo, světlo tam je. Se líbí, jak ten motor klape, ale to je dobrý. Vidíte to? To je úplně dobrý. Prostě to v moc jako závodních hrách nebejvá. Ale když chceme, jak je tohle stará hra, tak jako... ta úspěch. Jen tak by the way. No nevím, jestli jste viděli projekt Street Tuning Evolution, který se rozjíždí nejenom na Kickstarteru, ale i na ostatních stránkách. Bohužel teda je to v korporaci s nějakou společností, takže od toho čekám nějakou židovinu. A navíc mělo se vybrat $100,000 a oni to nakonec to zvedli ještě na 150,000, což si teda nejsem jistý, jestli se vybere. Než vyjde tohle video, tak už to možná bude ukončený ta akce, ale nevím. A pokud někdo s tím máte nějaké zkušenosti, tak mě napište, když já jim tam přispěju nějaký peníze, tak jestli když se to nevybere, tak se to vrátí, nebo jestli jako dostanou možnost začít s těma penězma, které se vybrali, nebo jak to tam funguje, protože já jsem tam fakt jako ještě nikdy nepřispíval, ale rád bych na takovýhle projekt přispěl, protože je to něco jako nový Street Legal Racing a to by bylo celkem zajímavý. Existuje jedno video, napište si, nebudu vám zase crafty plus jako pošli odkaz a tohle, tak to ne. Napište si do YouTubeka Street Tuning Evolution a uvidíte tam takový video, kde tam rozebírá týpek nějaký BMW a dává do něj nějaký tuning motor a nějaký další věci. No, takže to by bylo asi tohleto. Tyhle ty auta, ty si myslím asi, že moc projíždět nemusím, když můžeme si zazpomínat na starý časy, takže si tady zajedeme s naším čtyřválcovým Axisem. Je to Axis, ano. Uvidíme, jestli mu pořád bude házet to kolo, tak jako když jsme dělali ten let's play. On má 98%, tak to by možná nemuselo.
No, uvidíme. Spadem do ulic. Takže to mě když tak napište, jak to funguje na tom Kickstarteru. Já jsem jim tam chtěl přispět možná $50, protože na takový projekt by se to docela jako vyplatilo mně přijde. Nebo vyplatilo, prostě bylo by to dobrý. Mně minule jeden fanoušek psal, že, nebo on mi to poslal a já mu říkám, jestli už tam něco přispěl. A on, že prej si radši koupí něco na sebe, než aby na něco takového přispěl. Říkám, no tak to je celkem smutný, protože potom se ty peníze nemůžou nikdy vybrat, jo. To nějak vůbec nejede. Tak to. Jestli já jsem z něj nevykuchal motor do nějakého jiného auta. Je celkem možný. Každopádně s tímhle tím bychom asi žádný závod nevyhráli, ale teďka po nás do Venga. Velký špatný. Venga, velký špatný. Je, to byl teda epický mocný drift. No my musíme ujet, ale. No, teď se k tomu celkem ta hudba hodí. Jo, takhle se s tím jezdí. Na 6,5 tisíce otáček. A oni se nás celkem držej. Velký špatný. Já tady u toho ještě žeru bonbon. Kdyby takhle pomyšli v reálu Benga, tak bych si asi moc bonbon nežral. Blásko, velký špatný. Tady nechci to rozjede to auto, tyva. Jeď. Nevím, jestli porovnice bychom jim spíš ujeli. Nebo, Yeah. Na to, že byla napředek, tak se to nějak předáčí. Oni jsou za náma. Tak si myslím, že tohle asi skončí nějakým crashem, protože my jim asi nebudeme moc schopný ujet. Ale zkusíme z toho vyždímat maximálku. Co my tam máme vzadu za brzdy? Když ono to na zadek brzdí víc než napředek. Ono se to pak stáčí ke straně, když brzdíme. Než tady změnil pohled. Ale to dělat nebudu. Jo, oni se tam nějak rozsekali. Máme šanci, jo, počkat, ale to bychom tady nesměli spadnout do vody. Vytáhni ten předek, pojď. Jeď. Gotovej, paráda, tyjo, my jsme dobrý, my jsme mojeli. Prostě, no tak si tady musíme dát závěrečný barnout, když já vím, že ono se to pak seká. Protože tady ten kous není moc asi optimalizovaný. Nenajti tady se textury a tak dále. To jste mohli vidět třeba teďka. Ale prostě pro tu srandu. Takže zazpomínali jsme na staré časy s naším čtyřválcovým Axisem. Axisem, ano, Axis. Zase tahle hudba, v té garáži teda byla jako lepší hudba, jo? Mně se tady furt načítat, ale ta nějaká, mě to připomíná nějaký Mexiko, nevím proč. Mahabo, auto asi projíždět nemusíme. Já bych se svez... proč to auto nemá kola? Ten safe je nějakej potuněnej. Koukám. On fakt jako nemá kola? Jo, má? Divný. Zkusíme jít na testovací dráhu. Jestli ani... Víte, ty kola furt nemá. To je divný. Ano. To je prostě to, proč se nevydalo další Street Legal Racing. Protože s tím byly asi zhruba takovýhle problémy. Nebylo to až tak dobře optimalizovaný, furt to házel nějaký chyby a dělalo to asi zhruba tohle. A to prostě, když vydáte hru a dělá to takovýhle chyby, to vypadá, jak kdybychom měli loď normálně, jak kdybychom plavali. Akorát kdyby to nedělalo ty čáry teda. Jako když vám vzduch kreslí čáry na cestu, tak to už je asi něco špatně, bych řekl. No hlavně teda špatně je, když vám jako z auta jen tak zmizí kola. To si myslím, že je asi velký špatný. A co to je? Jo, tady je vlastně testovací okruh, že jo. Tady jsme na ně mohli jezdit. Jako nějaký závody. Hele, tady je voda, čumte na to. Úplně lodička. Jo, teď jsme ale fakt jak lodička. Úplně jezdíme prostě po vodě, která je solid, to znamená, že to není jen tak textura, kterou bychom mohli proplavat a za jízdy jedničku, pojď. Teda jedničku, co to kejká na zpátečku. Ze dvojky zpátečku. To je fakt ale, jak bychom plavali. No, myslím si, že tohle auto se ale jako designově celkem povedlo, že jsem mu udělal ty bílé Prahy, bílou mřížku a hlavně teda bílou střechu. A tady jsem to tak zajímavě odděl a tam vzadu na sloupku. A k tomu mě pomohly bílé samolepky. Tady k tomu. To jsem dělal samolepkama a tohle taky. Tady taky, no a to už jsem stříknul sprejem.
A docela se to povedlo, si myslím. Tak, jdeme opět na parkoviště. Já si myslím, že na tohle to asi moc jako lidí koukat nebude, vy budete chtít asi spíš ten odkaz na to, abyste si mohli stáhnout to, no, ten safe a projet se s těma autama sami, že jo, protože co vy budete koukat na to, jak já si jezdím s nějakým autama, vy se chcete projet sami, že jo, což jako je logický, já chápu to úplně. No, tady uvidíte tu neskutečnou sílu toho čtyřválce, který prostě nemá na to, aby ukroutil všechny ty čtyři kola, koukejte na to. No, tak, jo, já jedu s nitrem, no, bez nitra. Nevím, ale jo, u toho taxíku možná. Jo, vidíte to, jo, tak ono to prostě jde jakoby do 3000 otáček a to zrychlení není takový jako nějak úplně epický. Když tam nacpete to nitro, tak je to celkem dobrý. Ale říkám, kdyby se do toho auta dal dát třeba ten šestiválec oturbanej, tak by ten náhon na ty čtyři kola měl nějaký opodstatnění. Ale náhon na všechny čtyři kola v malém autě je celkem skoro zbytečný, protože prostě, třeba na zimu je to dobrý, že jo, to neříkám, jo, ale tady prostě, no, pojedem bez nitra. To dopadne asi nějak takhle. Znovu na to, že za 6,5 vteřiny to není špatný. Je teda pravda, že auta s tímhle motorem, nebo s takovýmhle výkonem, co mají náhod na předek, tak tady hodně hrabou. To jako jo. A máme teda z 0 na 100 za 6,5. A celkový čas 15,5, takže 6,5 a 15,5, a teďka to zkusíme s nitrem, jestli tam bude nějaký velký výrazný rozdíl. Tím chci otestovat, jestli k těm závodům jako tady potřebujete hodně to nitro, když je pravda, že tady to nitro udělá celkem fakt hodně. Tak, takže 15,5 a 6,5. Tak ukaž. A bez nitra jako nejsou to úplně nejhorší výsledky. Já to dělal si ten motor, já se potom kouknu, kolik má koní. Ne, tak tohle bylo špatný. To jsem tam omylem přeřadil na dvojku. Hmm. 4,8 vteřiny, to je celkem masakr, musím říct. Jako kdyby někdy auto měl náhon, teda zrychlení 13,8, tak to už není až takový rozdíl, ale nějaký ten rozdíl tam je, to je jako rozhodně. Jakou to asi má výhodu, tak třeba prostě na povrchu, který je klusčí, takže třeba zrovna tady. Vidíte, že tady to i když pustíte spojku, tak na té jedničce, že to je v tom omezovači, koukejte na to, jo. Rozjedu se. A vidíte, že to pořád normálně vystřelí do těch 6000. No a tady to zrychlí celkem dobře. Auto, který by měl náhod napřed nebo na zadek, tak by tady hrozně hrabalo. Tady vidíte prostě epický drift. Ano. Takže jo. Když má auto prostě slabý motor, tak ten náhon na všechny čtyři kola má opodstatnění spíše na nějakých nespevněných cestách nebo na někde prostě, kde ty kola mají nižší přilnavost. Takže třeba u takového Subaru Justy je to celkem pochopitelný, protože je to prostě na nějaký asi polní cesty a takhle. A hlavně teda asi na sníh a tak dále. Což je celkem pochopitelný. Tak. My se teda koukneme schválně, kolik to má koní. Nebo kolik mělo, než jsme to projeli. Jsme tomu motoru teďka asi trošku zatlačili oči, ale on to rozdejchá. Tak, Karinfo, ukáž. Tak on má 150 koní, no, tak 150 koní to není jako moc. A upřímně jako 150 koní z 2.2 motoru, to je těžká bída. Já nevím, jak to má turbo. Jo, nemá. To je atmosféra. No a teoreticky na to, že to nemá turbo, tak to zase není tak až tak špatný, jako. No. Tak, to by bylo asi všechno z tohohle auta. Já bych měl si trošku nějak přidat, protože jinak to video bude mít několik hodin a já tady budu jen tak jako jezdit s autama. Toho Zeda vám asi ukazovat nebudu, asi není podstatný. Co vám určitě ještě chci ukázat, tak tohle brutální nářez. To je celkem masakr, tímhle jezdit.
Jo, on má vzadu ústí pneumatiky kvůli nalepšovatelnosti. Že se trošku přetáčí, protože jinak je hrozně nedotáčivý. A vemem ho asi zase do ulice. Tady uvidíte prostě, jak zničit několik tisíc za takovou chvilku, protože koukejte na ty pneumatiky, jo. Jsou zelený, nahoře si kouknete, že jsou zelený, stejně jako tohle auto. Ale za nějakou chvilku už moc zelený nebudou. Zajímavé, pokud po nás půjdu policajti. A vidíte, že mám tam pětku bez nitra, tohle auto nitro nemá. A pořád to hrabalo až do nějakých 130 mil za hodinu, jo. Vidíte, že ten výkon se tam přenáší celkem, jo, neříkám. Že jako to auto zrychluje pěkně. No ale prostě... Ta ručka teda tady moc jako nefunguje, já tam mám to slabý brzdy vzadu, to mám možná tím. Zas asi až tak nějak moc natuněný to nemám, protože to po nás do Benga. Kde? Ať vyleze, kurva, jedna! To je nějaká samitka, ne? A teď se nám ani neukázalo, že po nás do Benga. To jsou asi nějaký faily zase. A tři plnej prostě, vidíte, 8000 otáček, 4, 7000 otáček, 5, 6000 otáček. Máme tam 130 za hodinu, samozřejmě v mílích teda. Takže to bude nějakých asi, kolik by to mohlo být, 180 možná. Takže po městě no problém. A jako ovládá se to auto celkem pěkně, musíte trošku počítat s tím, že je nedotáčivý, ale není to tak špatný. A když začnete brzdit, a když začnete brzdit a trošku to auto rozhodíte, tak to jde do docela dobrýho, jakoby decentního driftu. No a pak samozřejmě tím náhodou napředek to můžete z toho driftu zase vytáhnout, což je celkem jakoby dobrý. Prostě kdo si na to zvykne, tak není to špatný a myslím si, že s tímhle autem byste byli schopni dojet celou hru, protože ovládá se to fakt docela dobře. Na rozdíl třeba od té Kurumy, která se prostě úplně brutálně přetáčí. Vidíte, že tady máme 160 mil za hodinu. Lol. Sestřel jsem auto a celkem se mi nic nestalo, až teda na ten sloup, který jsem sestřel potom. Byl to myslím sloup. No a třeba tehle sloup, který se nám načet asi až když jsme od něj byli 20 cm. Takže velký špatný. Ale jako je pravda, že tady hodně platíte za ty pneumatiky, protože když teďka pojedu zpátky, tak se tady otočím, nevím, jestli ty čáry nezmizejí. Ale jako... kolik tam toho bude rozhrabanýho. Tady jsme brzdili a tohle jsou akcelerační stopy. Jo? Koukejte na to, kolik jsme tady to rozhrabali. Moc. No. A je, ono to auto je na střeše, hele, čumte na to. LOL. A pak všichni smáli, paráda. A ono furt jede. Zatáčí mu jenom jedno kolo. LOL. Je mu ale to druhý zatáčí jak moc. Tyjo, tak to se nám něco povedlo teda. Já bych ho zkusil otočit. No. Jestli ještě nezmizí, asi by nemuselo snad. Ukaž. Podle mě práskrem. Už zmizelo? No už zmizelo, tak to nic. Tak to je velký špatný. A nebo záhadně dostal nožičky, otočilo se zpátky na kola a odjelo pryč. To nás teda mrzí. Já nevím, jestli jsme s tímhletím vyhráli závod proti nějakému autu. Mohli bychom to teoreticky zkusit. I'm looking for race, ano. A proti komu pojedeme? Na pětku. Já si myslím, že na tu čtyřku jsme celkem schopní se rozjet, jako. No, na čtyřku možná ne, ale možná kdybychom vytrčili motor. Tak na čtyřku dá, na trojku to dá. Jo. Žádný problém. Pak už teda hodně ztrácíte, protože víte, že každý procento tady dělá tu přilnavost, prostě každý procento na těch pneumatikách a je to pak hrozně znát na těch rozjezdech. Rozjezdy pro hvězdy. Čtyřka plnej, hrabe to, ano, já vím. My musíme najít to auto, proti kterému teďka můžeme závodit. To bude někde asi ještě kousek, jednu ulici. A teďka to tady stočíme doprava. Je to pravo, ano. Pětka, to hrabe. Ono jezdí nějak moc rychle, se mě zdá. To se mi teda nějak jako nezdá. Jo, ono je tady, tak dobrý. Zdá se mi, že jezdí moc rychle a nezdá se mi to, jako že by to z hlediska fyziky mohlo nějak fungovat. Hele, super. Zdar, kamo. To je Jota, no tak tu předjedem. Vy to má stejný motor jak my? Nebo maximálně stejný motor jak my. Já si myslím, že ji podrtíme. Čumte na to. Pojedeme o 10 000 amerických dolarů, což máte přepočtu asi nějakých 230 000, což jako
nejsou zrovna nějaký zanedbatelný peníze podle mě. A jdem. Trojka. Co to bylo za zvuky? Já prostě jdu trojka plnej. Čtyřka plnej. 7,5 tisíce otáček. Vytroubíme bíčky. Máme tam 150. Dáme maximálku a pak to někde rozstřelíme. Ale o, velký špatný. Velký špatný. Ale jako, to auto je furt pojízdný, jo, to je celkem zajímavý. O. Ne, už není. Něco jsme urazili, něco z motoru jsme urazili. To víte, že se občas takhle stává, já jsem teda v Let's Play až tak moc často neboural, ale... Jo, upadla nám celá hlava, hlava. Podívejte, upadla celá hlava i s výfukovým potrubem, takže i s filtrem a s turbem upadla. Velký špatný. A ten alternátor teda ten taky nedopad jako moc... Čím na něj. Jo, chudák. Tak ten teda... Jako... Ten asi vyklepat a lopatu kitu na něj. Jak se natáhnul, ne? Úplně takovej lol, tak to teda nevím, jak by šlo. Asi nešlo. Takovýhle věci, to už se neopravuje jako i v reálu, kdybyste měli nabouraný auto tak, že byste museli měnit alternátor, tak už byste asi moc neopravovali. Každopádně dál chci ukázat tenhle Sunset, který má ty velký pneumatiky a ten je fakt jako, to je brutální nářez, tohle je monstrum, tohle auto, jo. Ono teda za chvilku bude hnedka rozsekané, jo, ale jo, vzadu má lepší je si ty široký dát dopředu, protože on potom trošku klouže. Ale jako vypadá to líp, když jsou samozřejmě širší vzadu. Je, mně se rozsypaly vajíčka, protože oni to jsou jako bombony a oni jsou asi nějaký velikonoční výprodej možná. Což je celkem paradox, protože Velikonoce zase budou. A tady celkem koukejte na tu akceleraci, jo. Podrytíme se s někým na semafor, jak to bude sranda. Tak, ekonomická jízda na 1700 otáček. Myslím, že tady nikdo není zrovna, no to je jedno. Prostě zelená. Jo, nakuckej se, když já držím spojku, tak co děláš? Dělej krávu. Bohužel žlutou nám to neukáže, nebo oranžovou. Stůj na místě, jen se nehni. Hele, benga. To bychom mohli stihnout, ne? Že bychom tady jako couhli. A dali jsme si s nima závod. Já tam mám omezovat asi na 12 000 otáček, takže to celkem jako dobrý. Pullover, jak jsme... Jenom jsem zaradil dvojku a oni pullover. No a vidíte tady to zrychlení, jo. Tohle to je teprve masakr, jako. Každopádně pořád jedem. Jo, tak nejedem. To se stalo. Je, dobrý. Tak teď pořád jedem. No už nám teda bohužel dochází nitro, kde už taková snadná nebude. Ale myslím si, že jako co se týče ovladatelnosti a zrychlení, tak tohle auto nemá konkurenci. Proto jsem vám říkal v tom Let's Play, že bych ho možná koupil. Ale tak nevadí. Aspoň jsem vám ho chtěl teďka ukázat, protože když třeba vy tu hru budete hrát, protože si myslím, že pro fanoušky hlavně Street Legal Racing, který už omrzelo všechno modování a verze 2.3.0 i 2.2.1, tak si myslím, že tohle prostě si musí aspoň jednou dohrát. To prostě je nutnost. Tak si myslím, že když to budou hrát, tak tohle auto je skvělá volba. A rozhodně s ním jde dohrát celá hra, protože to ne, že by nemělo konkurenci, ale myslím si, že když si dáme závod, tak nebude problém nějaký auto porazit. To bude asi zase ta Jota, že jo? Že už jsme ji jednou natřeli, takže ji budeme muset natřít znova. Nitro už teda bohužel nemáme, no, mohl jsem si ho nechat na něj, ale benga, no, stres. Oni než se otočí, normálně tak my mu jedem, že jo, takže možná. Jo, tak fakt, že jo. No teď si takhle objedeme bloky dokola. Nejsou to bloky jako v Minecraftu. Hej, kam jezdí? Buzerant. No tak jsme trošku jsme to práskli. Tohle se mi líbí hrozně, když jedete dozadu a dáte tam tu jedničku, jak všechny ty čtyři kola začnou hrabat a to auto prostě úplně jak kdyby se mu nechtělo a začne se sunout dopředu.
Ono to jenom vypadá, že by se mu nechtělo, ale přitom se mu chce jako úplně ochotně. Ochotně prostě se ty kola zakousnou do toho asfaltu. A jedeme. Ukaž. Dvojka. On to rozdejchá. No, turbo se chytli. A jedeme. Tady vidíte, že ten výkon je prostě 100% přenesený. To je fakt pěkný prostě. Když máte na předek nebo na zadek, tak to vždycky hrabe, ale tohle to je masakr. Ukaž, ukaž, blask! Jo. Velký špatný. Zase nám někdo skončil na střeše, ajajaj. Ale to aspoň ty kola zažijte normálně, no. Ne, jak tam tomu. Tak, trošku jsme to nabourali. Trošku špatný. Tady vidíte ten omezovač na 11 000 otáček, ano. Asi nic dobrýho pro ten motor, ale pro ten dramatický efekt, to je prostě nutnost. Takže tohle by bylo to auto, co jsem chtěl ukázat. Bohužel teda se dá koupit až ve třídě, kde se jezdí vlastně s 8 válcema a dá se do toho dát 4 válec nebo 6 válec. A ten 6 válec s těma turbama, ten to prostě to je masakr. To jste viděli samozřejmě konec konců. No, to druhý auto s tím 4 válcem vám asi ukazovat nemusím, je to něco podobného. Akorát prostě to nemá takový výkon. Tak, dále si tady ukážeme ST9, kterou zase pro změnu pojedeme prasit na testovací okruh. Když si vezmu, kolik já jsem tady teďka zničil peněz, tak jako... Jo, do něj jsem dal taky ten limiter na to líbu otáčet. A to mám myslím ale jenom 4 válec tohle. Ne, nemá. A s tím se celkem jako pěkně driftuje, ale... Jo, protože ona nemá myslím brzdy vzadu, ona má jenom... Jo, má brzdy vzadu. A u některého auta, jo, u toho Mustanga. Tam jsem dělal, že nemá brzdy vzadu, protože to bylo na barnout, že jo. No jako kdo to umí, tak s tím jde pěkně driftovat, můžete si to zkusit. Po případě mě můžete udělat video a poslat mi ho, jak tady driftujete. Nebo i s nějakým jiným autem třeba. Jediný auto, se kterým mě tady chtěl driftovat, tak byl ten Charger. Nevím, jak se jmenuje teďka ve hře. Ale jinak jako driftování mě tady fakt moc nejde. Ani dokonce po takovýhle pěkný ulici. Nebo ulici. Tady ulice. Po takovýhle prostě někde, kde je hodně místa, jo. Jako barnout, to jo. To ještě zvládnu, no. A to tak všechno. Nějaký jump, hele. O, velký špatný, to jsme to urazili. Tam něco letělo. Asi vanu, že jo. Ale jak letěla úplně nahoru, ne? Gač? No vlastně. Vana. Vana motoru uražena. Velký špatný. Mohli bychom si dát ještě nějaký jumpy. Co bychom mohli zprasit teďka? To tady máme za autíčko na prasení. Jo, tak třeba... Jo, tohle to, tak já vám ukážu toho Staliona. To je ten... na ty dragy. Ten se docela povedl a vidíte prostě fakt, že... Vzadu nemá brzdy. Já jsem prostě vyndal, úplně tam nejsou brzdy. To, aby se s tím dal dělat bárnout, že? Takže já vám teďka ukážu, jak tohle auto funguje. Jak jsem jako... si představil, že by mělo fungovat a jak taky funguje. Akorát by vzadu mohlo být ještě silnější pneumatiky. Bože, přece jenom trošku hrabe. Jo a taky jsem ho udělal možná až moc nízký vepředu. Takže tady velký špatný. A no, dobrý. Za ním jsme nic nezničili. Tak, akorát koukám, jsem tam nechal sedačky, že jo? Proč tam nechal sedačky, když to je na dragy auto? No. Jo, tady vlastně ručka není, když tam nemáme zadní brzdy, že jo? To mě mohlo taky dojít. No. Tak. Takže vidíte, že to auto je vepředu celkem nízký. A taky proto, protože má menší kola. Ale podle mě vypadá celkem dobře. Vybral jsem mu tuhle barvu. To je pěkná. Má tam samozřejmě nitro. No a jdeme vám teda, jdu vám ukázat, co to umí. On má celkem zničený motor, takže já ho nebudu zase nějak až moc pokoušet. Tak jdeme pneumatiky. To se prostě u těchto udělá. Bohužel máme červený motor, takže nevím, jestli s tím ještě někam dojedeme. Jako. Ale uvidíme. Asi dvojku. Nejdřo. A jedem.
3 vteřiny z 0 na 100, není to špatný. Bohužel tady jste viděli, že ten výkon nebyl dostatečně přenesený. No a když vám dojde nitro, tak už to moc nejede, no. No. Sprint za 9, za nějakých 10 vteřin, není to špatný. Tohle světlo teda dopadlo ultimátně. No, takže to byl asi tenhle Mustang, který tady má interiér. Mohl jsem ho vyndat. I zrcátka jsem mohl vyndat. No, to nevadí. To si můžete udělat třeba vy, až si ten save stáhnete. Teďka bych dal nějaký úplně epický, dramatický jump s nějakým autem, takže na to bych si vybral třeba, co jsme tady mohli kompletně doprasit. Že by toho Chargera, jo, ten už je takový zprasený, to je takový. Takže to bychom teoreticky mohli. Já jsem jenom zkoušel, oddělal jsem kousek nějakého dílu, jestli se ještě nesníží o kousek, ale už ne. S tímhle autem se mě dobře driftovalo a to je asi tak jediný. Ale myslím, že jsem tam měl ještě menší podvozek. Jo, ale vidíte, že tady se to celkem dá ukočírovat jako docela rychle, že prostě to dokáže měnit ten směr a tak jakoby pomalejc se to auto sune po té cestě. Hop. No a tohle auto jsem se rozhodl, že tady doprasíme. Takže prostě velký skoky. Strom, ano. Ještě jeden strom nějaký. Třeba tamhle ten trefíme. Ukaž. Ukaž, čím tě trefím. Blásk. Trošku nakoupil. Jedna plnej. A tam by měl být potom skok. Ne, a já bych rád viděl na cestu. Jo, tady. Pojď. Doufám, že neskončíme na střeše. Jsem říkal. Dobře. To dáme znova, to dáme znova. To prostě auto, to auto tady prostě doprasíme. Tak. Nevím, jak tohle video bude dlouhý, ale asi hodně. Ale celkem to ani nevadí, protože je to takový jakoby výroční video, nebo spíš takový premiérový, nebo jak bych to řekl. Nevím, nějak bych to nazval. Jo! Loping, pěkný. No, tady jsou lepší skoky, ale. No. Nevím přesně, kde to bylo. Myslím, že tady. Jo. Tady se potřebujeme hodně moc rozjet dozadu. Protože ono samozřejmě po té trávě to hrozně moc hrabe. Tak a tady zhruba u té vlaječky na mapě. Ten je pěkný skok. Takže doufám, že se tam nějak trefím. No, když vám to auto kouže po trávě, tak se tam k tomu trefíte celkem hardcore. Ale snad by to šlo. No, jak vidíte, tak já už jedu dopředu, ale ta tráva jaksi nepřenáší, nebo ten výkon se na tu trávu jaksi nepřenáší. No, moc rychle teda najedem, hlavně abychom to nepřetočili. No, 50, jo, to je teda dobrý. Rychlost jako svině. Jo, s autem to má náhod na všechny kola, co teda jezdí takhle líp. Je, až jsme to omotali kolem stromu, to je dobrý. Takže na to je zase teda lepší náhod na všechny kola, no. A nebo na předek, protože auto, co má náhod na předek, tak ono se sice hrabe, ale nestáčí se ke straně, že jo. Na rozdíl od auta s náhodem na zadek. No. Pěkně. Tady byl ještě nějaký skok, myslím, ale to asi z druhé strany možná spíš. No, tady, jak jsou ty úrampy takový, tak přes ně nechci moc jezdit, protože ono se to tam pak hrozně zakousne do tohoto auto, ale můžeme to zkusit. Ono je lepší tam teda najet bokem, no. Asi nějak zhruba takhle. Jo, teď to bylo dobrý. No, zase jsme na střeše. Ne, pojď, jo. No, trošku si to... Myslím, neměli jsme na tom autě křídlo? Možná upadlo. Skočíme ještě jednou na tomhle skoku. Nemám teda bohužel nitro. Což mě mrzí. Ale kontejner jsme přeskočili tak jako tak. Ty, co to bylo? Nevím, do čeho jsme se kousli, asi do země. Hotových 60 sekund normálně, jak jsme přeskočili. Teď máme chargera, ale nevadí, aspoň ještě dílej, takže. Má plameny, no já vím, ale. To nevadí. Teďka bychom tady mohli rozkazit o nějaký strom. Ale jako když si to tak vezmete, tak mi se ty auto tady dost tak rozkašit nedají, no.
opravdu ta kasle je zničená jako těma procentama, ale že by se to nějak extra zničilo, to teda ne. Strom? Ty půdeš. Pěkně. No. Mně se teda líbí, jak jsme zprasili tu přední masku. Na tu se chci kouknout, takže ta je fakt dobrá teda. Ukaž. Tak to jo. 6% jo, no tak, tak nedivím se. Teď jsme dali, tu jsme docela slušně pokřtili. No a charger akorát tak na renovaci bych řekl. Jo, tak tady to chce asi to tam také lopatu kitu možná natáhnout. No. Ukázal bych vám už asi nějaký poslední auto a už bych to video ukončil, protože asi už na to dávno nekoukáte, protože celkem tady zase nic moc až tak zajímavého není. A projel bych asi možná to Furano, protože to je taková legenda Street Legal Racing. Celkově, ať už to je jakýkoliv díl. Takže bych to tady někde měl projet a asi teda do města zase výjimečně. Výjimečně do města. Takže. Náhon teda na zadek. Má to asi možná 800 něco koní. Jak vidíte, tak to jako celkem to jede. Nestěžuju si. Akorát prostě se to jak si stáčí ke straně. Asi nějak tak. A tady to možná chtělo začít brzdit. No, pojedeme sem. Tady něco hází na tom autě, mně přijde. Že mu hází kolo. Vidíte, jak skáče. Jsem ho možná... No možná někam poslal nějakého obrubníku nebo něco takového. Nebych takhle šel po cestě a tam najednou takhle žlutý Ferrari s černým pruhem letělo a asi do 130 hrabalo, tak nevím, co bych si řekl. O, velký špatný! Velký špatný! Co to bylo? Dobrý. Tam to auto skončilo na boku a my na střeše. Pěkný. Tady máme vepředu to nitro, to je jak nějaká, jak nějaký rakety, jak kdyby to bylo auto Jamesa Bonda, on jako mohl vystřelovat dopředu. No. Vypadá celkem normálně. Není to až tak hrozný. Přední nárazník, to se dalo čekat, to je jasný. Dveře, ukaž. Jo, a tady jsme je trošku práskli. Zrcátko. Tam je okno pořád? Jo. No tak tady trošku, já nevím jak vy, ale mně přijde, že tady je drobná jako netěsnost. Možná nějaká nerovnost karoserie. Možná to chce lopatu kitu. Kolik mají ty světla? Nevím, to auto je celý divný, koukujete na ně jak skáče prostě. No, to je celkem jedno. Takže tohle bylo všechno z tohohle videa, kde jsem vám chtěl ukázat tenhle můj save. A save samozřejmě vám dám teda do popisu videa ke stažení. Hru ke stažení najdete někde v předchozích videích ze Street Legal 1. A to je tak všechno. Ty auta, co jsem tady doprasil, tak vy samozřejmě tam budete mít zase nový, protože já jsem je trošku prasil, ale vy to tam neuvidíte, protože dostanete ten čistý save a já to teďka samozřejmě ukládat nebudu. Mahabo Productions, ano. Takže velký dobrý to bude, velký safe. No a vy si ho pak můžete teda hodit do hry, poradit se s tím autama, udělat mi třeba z toho klidně video a poslat mi ho třeba do popisu, teda do popisu píšu já, vy můžete poslat do komentářů a já se na ně můžu kouknout. Auto už zase přední nárazník, jo má, o, tak to jo. Tak to jsem ho pokřtil docela. Jako na šestku, když to hrabe, tak to asi nevydrží moc dlouho ty pneumatiky. No, nevadí. Takže to je opravdu všechno z tohohle videa, který už je strašně moc dlouhý, já se omlouvám, ale prostě můžete si stáhnout ten save, to je asi pro vás nejdůležitější. Takže kdo to dokoukal, až se může mě napsat do komentářů heslo 1257. A já vám děkuju za sledování a zatím se mějte, smějte a čusec hnusec. Teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoláda z Chomutova. Něco se mi vysralo na mým moskvíči. Nevím, kde to chrčí, nevím, co to srčí.